Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u 26. dílu ze hry Wolfenstein The New Order. A podívej, co jsem tady viděl v Collectibles. Ten kolik ksicht. A tím nemyslím sebe. Tady ještě nějaký charakter, to mě zajímá, co to bude. Každopádně jsme under attack a budeme zachránit to, co zbylo. Jestli vůbec něco zbylo z odboje. Zajímavý, že tady už nejde i dál. Takový vtipný docela. A Max a Frauds se nám obětovali. Signal detected. Sakra, ale já nemám ten. Já nemám... Vypadni. Já nemám... Jak se tomu nadává? Silencer, jo. To je v pytli. Kde si ty šmejde? Bye bye, boys. Ha, už ti nikdo nepomůže. Chtěli jste fakovat s odbojem? Teď odboj vyfakuje s váma, vy šmejdi. Abych nebyl fest prostej. Zamknu to. Jo, tomu se tam zvolil tou chili papričkou, ten afro Amerikáno spolu bojovníko. A já si můžu napetovat? A dobrý, to jsou ty jeho chili papričkové věci. Tady byl ten týpek, což hrál ty fazole tajně. To je smutný, jak je to najednou vypálený. Ale je to válka. Musíme s ním počítat. Že? OK, tohle mám taky na maximum. Tak jo, tak jako fajtíme, ne? Tady dolů. Teď záleží, jestli mám zkoumat, co je tady dál, nebo jestli tu ještě něco přežilo. Všechno lokit, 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 lokit. Zajímá mě, jestli je pořád aktivní ta postava. Oh, do pytle. Oni tam jsou ty. Tady ty. Granáta, granáta, přesně tak. Já na ně nemám propriety, lebo nemám... Nemám prostě do pytle chcípej. Ještě, že ho zabil sám. Je v pytli, tady byl někde ten armor. Já nevím, jestli utíkat spodem nebo horem, no, no, těžko říct. Byli tam dva nebo jeden? Dva do pytle, to je v pytli. Já nemám... Fakt nemám něco. Laser mám. Kurva, chcípej už. Nice, autosave. To znamená, že tam dolů asi nemá ani cenu chodit. Že je lepší to vysekat rovnou tady všechno, co? Je. Zapálili kytku, to je docela vtipný. A nic víc tady není. Počkej, tady musím všechno počarovat, co jde, lebo... Mám toho fakt málo a nechci být totálně v rytě. Dobrý. Zlatá nazouvačka bot. Se hodí teď. Je smutný maxovatá. Maxův dopis, tyhle, co mě zajímá, co... To je jediný, co mě zajímá, co napsal Max. Max, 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 Max. Počkej, on to tam je i napsaný. Ale to je hustý. Já na to nikdy nečučel. Zlatá nazouvačka. Concept art. Dobrý, super. Sem asi nejde jít vůbec, jak to tak vypadá. O, to je smutné. To byly ty dva, co se měli rádi. Teda, doufám, to je... Ano, je to muž a žena. Ukončili to po svém. Budiš jim země lehká. Já odsaď pádím. Já se vždycky jenom otáčím a mačkám Ečku, jelikož nevím vždycky, co vzít. Šmejde! OK. No, jen klouzej dolů. Jen klouzej dolů. Tady jsem byl? Jo, tady byla ta kytka. Já se tady blbě orientuju, jak je to tuto. Jak je to tu teď to. Ne, další ten šmejt, já nemám laser nabitý už, co? 160, já nevím, jestli to dám. Tam bude ta Nightmare postel, co mě zajímá, jestli je ještě aktivní. Jde to ještě? Žádná hláška, ale tentokrát. Kurva, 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 kurva. Kurva. To není možný, že mi to dá takovou petelici. Kde je ten šmejt? Já ho nevidím. Já ho nevidím přes tohleto. To je v pytli. Proč máte... Počkej, tak já si to dám taky. Chceš fajtovat, zmrdej. Hajzle.
No, mě to stalo skoro všechny životy. Tak, počkej, to bez... Jak to, že mám ty náboje? Já myslím, že nemám. Ach jo, ale tady rozebírali to vojáčka, vojáčka. Cisco robota. Já myslím, že, že jsem neměl výbušniny, jak je tam ta nula. Aha, ono to nebylo jenom přebitý, do pytle, nubiš, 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 so much nubiš. A teď si tady konečně můžu hodit to, jsem vždycky chtěl vyzkoušet. Aha, nemůžu, tak nic no. Jsem čekal nějakej, ale jde tady dát Nightmare? Už to taky nejde. Aha, ale teď už musím. Tady šachtou a fakt tu nejsou žádný healthy na nic, jo. Mě zklamali chlapci. To ustřelím jako frajer. Hudba je potichu najednou nebezpečně. What the fuck? Psst. Aha. Nazdar. Jo, aha. U něho na tu tyho useknou nebo něco ne. Hrdinský čin. Tak to je hodně hustý tohleto. Tak tohle jsi neslyšeli. Jo, tak to... Aha. Ty všiváku. Já se nemohu zorientovat. On je to tady dál. Do pytle. To bylo nefér. Mě to tady začalo otáčet úplně. Tohle je very, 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 very bad. Díky bohu za tohle. Tu se budu snažit co nejvíce zabít, asi. Kolik jich je? Voják, voják, voják. Nice. Nebude mít šanci. Škoda nábojů, já ty raketový střely chci. Co si myslíš, to myslíš vážně, to myslíš vážně. Oh fuck, u nich je tu víc. Tak to je docela už pytli, ale. To znamená plán B. Plán B. Plán B, 9 healthů, ne. Fuck. OK, takže musíme zvolit asi jinou taktiku, lebo... Je to docela špatné. Je to špatné, oni mě tady nasekávají jak malýho. A to samozřejmě nechci. Tudí, hele, tady byl ještě náboj někde. Kolik jich můžu mít tady těch? Oh, fuck yeah. To mi vyhovuje. Teď je otázkou. Jak to vzít co nejsnadněji? Aby mě tady nesejmuli. Tady ten půjde jednoduše. Nikdo nic neviděl. Musíme to vzít hold stealthem, no. Au, fuck, už viděl. Kde jste se tu vzali? To bylo nenápadný docela, ty vole.
To je moje spavnovací tu, ne? Jsou šmejdi chuligánský. Já vám dám, teď vám ukážu, vy šmejdi, chcete fight, chcete fight, chceš fight, chceš fight. A kde máš fight teď? OK, tak nakonec jsme to stejně udělali s Ragem. Ale to je docela, tyhle, jak mají tady prostě spawnovací zónu, ne? Jako nečekali, že sem půjdu tady tudy, jo. Že nejsem takovej hero, jo. Jak si ještě plácnu s rukou, ne? Teď jde o to, kde jsou ty ostatní. Jako healthu mám dost, takže jako... To je divný. Tohle je kapinku dost divný. Oh. Já fakt jsem... A, tadyhle, já jsem si říkal, že to byl ještě jeden. Chcípej. Nechtěj chcípat, jo. No, každopádně... Já udělám jednu věc. Aha, tak neudělám žádnou věc a jdu dál. Do prdele! Kurva. To je šmejt. No, ale mě tu mají spavnovací lokace, tyhle. To nevychytali tady, to asi lek ještě ke všemu. No nic, tyhle, tady v té... Zajímavý, že tady ta hra se mě taky snaží asi stokrát vyděsit. OK, takže... A zahoj to nebo ne, já si to nechám chvilinku. Ono tady stejně moc víc nešlo udělat, tak kam mám jít teda asi? Buď mám jít pod vodu, a... Nebo spíš sem nahoru asi, co? To asi bez fightu nešlo, nebo já nevím, jestli to šlo nějak proběhnout, nebo ne, to je jedno. Počkej, to ne. Když už jsem to konečně dal, tak se nechci tady přizabít. Jo, a teď klám, ale. Divně zamlžené, moc divně zamlžené. To nevěstí nic dobrého. Špatná textura. Už ne. Už s tím jděte... Ou, oh, jo, on má vlastně ten super armor. Wow, ono jí to úplně to obustilo, ne? Ten armor. Ale jako pořád mě takhle děsí, že se nestiděj, ty. Ale když ona je schopná takhle něčit ty... Kde máš dogy? Já vůbec nevím, kde jsi, kámo. Ok, jo, tam nemáš kapinku pejska, jo. Tak ahoj pejsku, tebe jsem ještě... What the fuck? Do prdele, nech mě dobít. Mě nenechá dobít nic, tyhle, tak co s ním mám dělat pak? Pojď, pojď. Oh, fuck, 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 on je čím dál silnější, to je největší problém. Počkej, já ho možná zvládnu zabít tady tím, ne? Ať sem. Konečně ty osun, jak taky jak dobytek. Já teda čekal, že tady tím laserem půjde líp zničit. Ale... Netušil jsem, že to bude až tak... Jako tohle těžce. Jelikož tam ty jiný chodili ty velký roboty úplně v pohodě tady tím laserem a jako ten dogy dok nic moc. No radši nebudu zkoušet tady přeskáčet, přeskákávat. No moc se nesní, kámo, jako přišli jsme o spoustu, skoro o všechny dobrý chlapy a máme tady ženskou, co bez zlatého armoru nechodí a tebe, co si kapku psycho, jo, takže... Jo, jo, už jdu. Co si děláš srandu? On to přežil? Max, hlas. Auf Wiedersehen. Und jetzt musst du aufhören zu weinen und anfangen.
daran zu kämpfen. Ich wünschte, du konntest sie sehen. Die Kraft und die Stärke in dir. Der ist smutný. Ale velký šerk nám to přežil, tyjo, což asi ještě nedělá kapinku problémů jim. Jo, my máme vlastně jíbr velkou ponorku teď, to ne? No, takže to dobře dopadlo a končíme. This is it. From what we know of Death's Head's compound, prisoners are kept on the lower levels, close to the experimental labs. It's a timing thing more than anything. We have the nuclear decryption keys now. We do a deep run entry, surface up close to the compound, and you take down the outer wall using the cannon. Get inside the compound as fast as you can. Now they will return fire, so we gotta dive again before taking any serious damage. Then we sail the U-boat out to a safe distance. When you're inside, get down to the lower levels. Free the prisoners. We send in his helicopter. Once everyone is safely in the air, we prime the nuclear warheads, fire the atomic bombs, level the whole site. Wipe Death's Head off the face of the earth. Be safe out there. Zase já ne. Tak ať mi dát na zlatý armor, ty vole. See on the flip side, Captain. Exhaust. Papa, Exhaust. Jak je rozstřílený. Já zase nechci plavat, pane bože, podvodních misí. Puff. Fire the cannon. Oni mě vystřelili asi, jo? What the fuck? What? Aha. Wasserschloss. Ježišmarja. No dobrý. No, teď jsem se dezorientoval, já nevím, jaké je, tohle to bylo asi. Proč chodí tak pomalu? Utíkej. Map updated, no tak to nebude asi dobrý zrovna. Jo, já mám tu zlatou guličku. To nebude tak easy. Oh, fuck yeah. Zpátky Castle. Střílej. Sakra, on to nevlítlo dovnitř. To není dobré. Takže to chytli naši... Já nevím, jestli to mělo vlítnout kam přesně. A asi to vlítlo dobře. Super. Takže jdeme si pro Deadhanda. Deadhanda, nebo jak se jmenuje ten šmejt. To plave samo? No já musím plavat zase. Naštěstí už nemusím lézt pod tu debilní vodu. O, vidím pořád pod vodu, ty. Já to tak nesnáším, to lezení pod vodu, to je vždycky takový trapný. A, takže Wolfenstein, jako vždy, jak říkali, začal v kástlech a končí v kástlech. Prostě na hradech. Thank you.
Jasně, já si to budu všechno rememberovat, když mi jde. Za chvíli pojdeš za to všechno, co si udělal špatného. No dobré. Tady nic víc speciálního není už, konzervu. O, oh, náboje, Marksman kit, jo. Za nimi myslím něco chybí. To prdele! Proč to dělají takový... Docela dobře scary to bylo, ty jo. Jenom čekám, kdy si jim otevřu tady ty šmejdoviny. A když to doufám, že ne. A máme autosave, takže já vám děkuju za zkouknutí, mějte se moc hezky a uvidíme se u dalšího dílu. Tak jo, zatím ahoj!